chybí mi přátelé. Chybí mi lidský kontakt? Nějaký lidský kontakt během karantény. Jedna normální rande. Ti spolužáci? Kontakt s lidma. Sportování. Chybí mi prezenční výuka. Kontakt s lidma? Chybí mi jít za kulturou. Možnost rozhodovat si a dělat věci spontánně. Prezenční výuka a kamarádi ze školy. Kamarádi. Kamarádi. No, mě chybí kamarádi. Ten pocit té jistoty, že nikoho nenakazím a naopak nikdo nenakazí mě, což bych vážně nerad. V aktuální době mi asi nejvíce chybí svoboda. Pocit svobody ve veřejném prostoru. Přímej kontakt s lidma. Chybí mi si o velké obědové přestavce zajít s kamarádama na jídlo a pokecat. Velmi mi chybí kultura a kamarádi. Určitě cestování. Kreativní činnosti, které doma nemůžu dělat. Nejvíc mi chybí asi ta svoboda, kterou nemáme. Přemýšlím o tom, jak každý den už vypadá úplně stejně a nedokážu je rozlišit. A kdy se tahle situace vyřeší? Že či korona náhodou neovplyvní moju práci v budoucnosti, že či kvůli tomu prostě budeme mít horší známky. Jak to vůbec bude, jestli vůbec udělám maturitu a jestli to vůbec zvládnu, i když jsem na distanční výuce. Jestli se chci vrátit do normálu. Teď jsem hodně izolovaná a nedokážu si představit, že bych se teďka zvedla a šla prostě do školy. Já bych se s lidma nedokázala bavit. Často přemýšlím o tom, co bude dál, co bude po koronakrizi. Jak to bude, až tahle doba skončí? Kdy ta doba skončí, jestli to vůbec skončí? Přemýšlím nad možnou stigmatizací naší generace studentů a taky nad seberozvojem. Nad tím, jak si celou koronasituaci zpříjemnit a udělat něco pro své zdraví, tak cvičím, posiluju a snažím se jít zdravě. Přemýšlím nad stupňující se polarizací naší společnosti a jejími hodnotami. Nad maturitou, vejškou a svojí budoucností. Nadšený s přemýšlím budu sama babička, protože bydlí sama, nemá to jednoduché teďka. Že politika neměla zatahovat do toho studenty jako naději v tom státě a už vůbec ne jako základní stupeň, jo. Přemýšlím poslední dobou hlavně nad tím, jak si zachovat úkoly v to časově. Nejvíc přemýšlím nad tím, jak by mohla já sama přispět ke zlepšení situace, kromě dodržování zavedených opatření. Jak naplnit mé dny, abych měla pocit, že opravdu žiju a ne pouze přežívám. Nejvíc přemýšlím o tom, že bych si oblížila. Až se zase budeme moc setkávat a až otevřou kadeřnictví. Těším se na letní tábor, jestli bude. Na konec doby plastové a norm udržitelného způsobu života. Těším se na život, který snad zase bude někdy normální. Na pořádné jídlo s kamarády někde venku. Na kulturní život. Aby jsem aspoň něčím zahnala tu nudu. Nejvíc se těším na normální výuku. I na to, až nebudu muset 6 hodin denně sedět u počítače. A na co se těším? Až se otevřou a až pojedeme na dovolenou. Na život bez covidu. Nejvíce mi chybí kontakt s učiteli. Přemýšlím nad tím, kdy se vrátíme do školy. Těším se na to, až se život vrátí do starých kolejí tak, jako to bylo před pandemií.